den, milí diváci. Vítám vás u dnešního videa. Já jsem Josef Jebavý a dneska si ukážeme, jak si připravit Docker image a jak ho začlenit do Docker Hubu. Takže jdeme na to. Takže tady vytvořím nový repozitář a pomenuji ho Debian Apache PHP 3 Symfony PHP 7.3. Tu mám dátečku. Tak, takhle bychom mohli. Tady napíšeme pomenování. Jdeme ještě inicializovat readme. Takže tím máme vytvořen repozitář. A nyní si ho sklonujeme. Takže tady skopíruji tento odkaz. Zkusíme via https. Jo, to jsem sklonoval. Tady vytvořím Docker file. A dám do něj nějaký obsah. A já už mám někde připraven, takže tady vložím. Takže z Debianu Buster, maintainer jsem já, čili Josef Jebavý. Tady teda nastavujeme environment, že nechceme interaktivitu. No, a nejdřív stáhneme nějaký základní komponenty. A tady na celé základní komponenty. Tady přidám repozitáře PHP Sury, to je Čech, který dělá balíčky. PHPčkový kompiluje pro dané distribuce. A tady nainstaluju všechny komponenty, co budu potřebovat. Jak vidíte, tady je třeba ten Vim, ten bych dal sem. Tady teda máme Apache jako modul do Apache a PHP verze 7.3. CGI, CLI, Common, FPM, až to budeme... Ne, přes FPM to objevat nebudu vlastně. Že mi tam dávat nemusím. PHP 7.3 MySQL, MBString, OpCache, Cache, Readline, XML, XSL, ZIP, Redis tam taky vlastně teďka nepotřebuju. Už tak si to tam pak doplním, nebo si to každý může doplnit. Tadyhle stáhnu Composer, abych tam měl. Tady nakopíruju konfiguraci pro Apache. Ten budu muset teda pak ještě vytvořit. Tady zapnu SSL a vhost alias rewrite header, to se hodí. Tenhle adresář vytvářet nebudu. Uděláme to do adresáře var www.html. A tady ještě nainstaluju msmtp a to proto, že přes něj budeme odesílat z PHPčka maily. No, tuhle tu konfiguraci vlastně by bylo asi lepší, kdyby se dovnitř nekopírovala, ale připojovala se lokálně. Takže to zakomentuju.
A tady teda máme ještě nějakou konfiguraci pro PHP iny a to užijeme. Tam právě upravíme konfiguraci právě proto, aby jsme odesílali přes to M SMTP. Tady teda správně nastavím cesty, až budeme mít PHP 3. Samozřejmě šlo by to dělat nějak univerzálně kvůli verzi distribuce anebo i verzi PHP, ale já to udělám takhle, abych měl svůj základ. Takže tohle to uložíme. A vytvoříme ještě to PHP iny. Tak, ten uložíme taky. A teďka vytvořím ještě ten konfigurák pro to Apache. Tak, tady mám opět nějaký základ. Dáme root localhost, ať to není úplně veřejný. To uložím a otevřu, ono mi to obarví, neobarví. Server nej, nebudu nastavovat. Tady dáme HTML public, to je složka, kde jsou veřejné soubory u Symfony a index PHP. Tady taky teda to upravím. Měl by to možná trošku sformátovat. Tadyhle mám, kam se budou logovat logy. A tady pak je konfigurace pro SSL. Já tady to taky upravím. Abych tam měl tu cestu, kterou chci. No, tady jsou práva, takže ty by měly být takhle nastavení. A tady jsou opět logy a tady je cesta k SSL certifikátu, ke klíči k certifikátu. Tady vidíte SSL engine on. Takže zkusíme to vytvořit. Docker build tady. Po přidání souborů do Gitu, jejich komitnutí a pušnutí se objeví v repozitáři a můžeme se na ně kouknout například přes webové rozhraní, který GitHub poskytuje. Takže tady vidíme komitnuté soubory. Takže přihlásíme se na Docker. A jak vidíte, už tady nějaké repozitáře mám vytvořené, včetně Josef je baví Debian a Apache PHP 7.3 Symfony. Když se takový repozitář vytváří, tak se klikne na Create. Tady se dá nějaké jméno teda. Popis, jestli je privátní nebo veřejný. Tady kliknete na Connect a já už to mám propojené s GitHubem
A tady můžete vybrat nějaký repozitář, například takhle PHP 7.3 Symfony. Tak já tady pomenuji test jenom. A dáme create. Ještě nekliknu na build, poněvadž ho ještě buildit nechci. Protože nyní jde o jednu další věc. A to tadyhle, když kliknete na build a configure automate builds, tak tady dole tadyhle build rules je možno doplnit build context. To při vytváření není možno nastavit. Můžete nastavit tyto položky, ale tady build context ne. A tady nastavíte například, pokud budete mít konfiguraci v nějakém podadresáři. Což tohle je kolonka, kterou jsem hledal a nemohl jsem ji najít. No a následně už kliknete na save and build. Tím se to uloží a začne buildit. Takže to pak vypadá nějak takto. Ale my se teda rovnou koukneme, jak mám nakonfigurovaný ten Debian Apache PHP 7.3 Symfony. Tadyhle vidíte tu historii, že tadyhle teda byl s buildem problém, tady jsem ho i stopnul. Tady je 5K, match proběhnul dobře. A tady je ta konfigurace. Kdy vidíte, že já to mám takhle v podadresáři, protože to odpovídá tomu adresáři. Tady mám ten dockerový project a tady mám konfiguraci teďka už tohoto Docker image. Takže nyní už stačí počkat, až se image vybuilduje. Což jak vidíte, tak tady je success. Takže se můžeme pustit do toho, že ho začneme používat. Tadyhle přijďme si konzoli. Hledám komentář. Tak jo, teďka jak vidíte, tak se ty vrstvy stahujou jednotlivé. Toto bude samozřejmě chvíli trvat. Výhoda je, že já používám file system better fs, takže Docker toho využívá k snapshotům a teďka se to extrahuje a je to úspěšně staženo. Tak a nyní si vyzkoušíme napsat Docker compose file. Takže tady vytvořím nějaký prázdnej. Tak, version. Máme 3.6 service web, takže tam dáme právě tenhle ten náš. Už to nebude muset vůbec nikde definovat. Nějakým jako extra souboru. Image container name testu, jak pomenuji. Test podtržítko web, tady mě teda chybí mezírka.
by to bylo srovnaný. Tady dáme volumes. Musíme současný projekt přimontovávat do HTML, tam jsou data. Ještě budem chtít připojovat tenhle ten soubor. Tadyhle sem, aby jsme ho tam měli nadefinovaný. V něm musí být nějaká konfigurace. Samozřejmě, takže tam dáme nějakou vzorovou konfiguraci. A poněvadž ho máme lokálně, tak ho budeme moct upravovat a komitovat do projektu, nebude součástí toho Docker fileu, takže tady dáme kvůli nějakou konfiguraci. A ještě musíme nastavit exportování portů. V našem případě na portu 9080 bude port 80 a na portu 9081 bude port 4.4.3. Takže tady máme připravený ten Docker Compose. A dáme jenom Docker Compose up. Image už je stažený, takže to jenom nastartuje. Jak vidíte, tak se stěžuje, že tady není ten adresář, takže ho vytvoříme. Já tady teda smažu tohoto molo a už jsem si tady připravil příkaz, tímhle tím vlastně vytvořím projekt pro Symfony základní, defaultní. Takže stáhnu takhle data, pomenoval jsem ten projekt, aby byl HTML, máč tam očekáváme jako kořen toho webu. Tak, tady nějaká nápověda. Jak vidíte, už si to nestěžuje, že to nenašlo webový kořen pro web, webroot. A tadyhle dáme localhost 9080, už by to mělo být spokojeno. Ale evidentně ještě není. Takže již vím, čím to je. Já to mám v podadresáři, nikoli přímo tady v tom adresáři. Takže již jsem upravil docker compose yaml. Tady jsem doplnil teda lomeno html, který se připoje do var www.html a pak už tam tím pádem web server najde soubory projektu a mělo by to fungovat. Takže dáme docker compose up. Takže nabíhá to. Přepneme do webového prohlížeče, má to být port 9080 a výborně. Jak vidíte, je tu defaultní stránka Symfony verzi 5. Takže se nám úspěšně podařilo připravit Docker image, nahrát ho do Docker Hubu a ten použít a následně spustit defaultní Symfony Project. Nezapomeňte dát videu like a můžete ho poslat i svým známým, kteří se zajímají o Docker a o Symfony.